Čau lidi, já jsem Fendrix a vítám vás u prvního videa na hru Papers, Please. Ano, je to Papers, Please. Takže se můžeme vrhnout do hry a já se docela těším. Dáme novou hru. Gratulujeme. Říjnová pracovní loterie je u konce a vaše jméno bylo zvoleno. Okamžitě se nahlašte ministerstvu přijetí na kontrolní stavebniště Britnické háje. Tohle mě zajímá. A můžeme se vrhnout do hry. Já chvilku počkám, abyste si přečetli. A to je dost. A můžeme se konečně vrhnout do hry. 23. No to je jedno, to tam budeme napsaný. Takže další. Dobře, takže Arštatská to můžu rovnou povolit, protože každý má povolení. Sláva Arštatce, děkuju. A omlouvám se, ale jsem nemocnej, takže možná se tady objeví nějaký kašlání. Je menší, než se dalo čekat. No a to máš zamknuto. Dokade, prosím. Tak tohle se ti nevyplatí. 8 hodin, ale pěkná smůla. Neuvěřitelný, běž do háje. No nic, ona by měla jít do háje. Jsi nečetla noviny. Kolečia. Tak, další. Doklady, prosím. Byla chyba toho stavu ještě otvírat. Mě to nezajímá. Tak, Arštatská, Arštatská. Ale počkej, já to fakt musím ještě kontrolovat. Radši. Dobrý, neprojde. A víc je to úplně jedno. Ne! Já jsem idiot! No, já jsem idiot. Já jsem zapomněl. Já jsem plný idiot. Snad to nebude vadit. Tobě už můžu dát zamítnuto. Já jsem plný idiot. Tak jdeme dál. Doklady, prosím, a tobě to můžu povolit, protože jsem byl dřív idiot. Arštatská. No tak. To vypadá dobrý. Neprošlo, ale navíc je to Arštatská. A to jsem idiot, že jsem si nechal tuhletu pokutu. Takže zatím na tom nejsme moc špatně s penězmi. Vyplatit 45 a zbylo mi $25. To se dá ještě brát. Jo. Tak dobře. Jo. Další. Jo, ještě tady nemusí být lístky. Ty jsi
Ne. Já chci Obrestán. To by šlo. Já si myslím, že ji můžu pustit. Jestli tam bude něco špatně, jsem debil. Antagidea. Glorian, to vím. Ale stejně se kouknu. Jo. Ale tady ti to prošlo. Nemáš ponětík, co k tomu říct, já vím. Zamítnu to. Tak. Co seš? Co seš? Bramboro. Really? Tohle, že seš ty? Co na to říct, je to on, no jo. To ti tak budu věřit. Ne. Škoda, nejde to zkráceně. Tak. Dokladu, prosím. A tohle můžu povolit. Protože... Tak, schváleno. A můžeme jít konečně na dalšího. Tak. Vousy. No nic, super, ne. Mosten, kouknu se, jestli to je v Republice. Ale ten má falešné údaje. Sakra. Ten má špatné údaje. A já mám tušení, že ti to tady řekne pan zamítnut. Aha, další. Takže... Je to paradizna? Až jo. Dobře. Všechno sedí. A tady to s tím můžu vrátit. Dělej. Co? Mě zajímají teď nějaký... Nauč se střílet, jsi úplně levej. Jak děláš srandu? Ten střelec, on byl úplně levej. Já si myslím, že to bude Kolechia. No nic, Arstocká, kraviny. Nemám ani komentář. Dobrý. Jo. A radši už mi zmiz z očí.
Kdo to sem pořád chodí? Radši tam... Radši to nechám jinak. Dobře. Tak. A je to lepší. No nic. Ještě podívám na to. Jsi odkud? Antegria. Jsi z... Dobrý, já tě můžu asi pustit. No já bych byl idiot. To já bych byl idiot, velký úplnej. Málem bych dostal pokutu. Aha, jo, můžeš jít. Druhý. Normálně už je budu moc podpalovat. Hajhan. No nic, ty můžeš jít. Tak. Kolečia. Já jim budu říkat kolechia. Protože se mi chce. Já už neumím ani mluvit. Ježiši. Kolečia. Dobrý. Západní Krastin. Já myslím, že ji můžu pustit. Po tomhle dnu už bude konec dílu. Další peníze dolů. A co ty? Někdo nám tady už žíbal perníček. Jen se na to podívejte. No nic. A ještě se ujistíme, jestli tohle to opravdu je muž. Jako z téhletý pokuty. No nic, je to muž. Asi to fakt říká, že je to muž. A já si myslím, že ti to můžu nepovolit. Ne, povolit. Dávejte na sebe pozor. Aha, ale tohle je úplně na jiný den. Nemám ponětí, co k tomu říct. No jo, ale já jo. Já už chci, ať skončí den. A tohle nejseš ty, takže to nemusím brát. A jestli řekneš, že to bude plastická operace, tak nechápu, kdo by se nechal předělat na tohle. To kvůli operaci, no jo. Ti tak budu věřit, když jsem to taky předpovídal. Já neumím házet. A konečně začne končit den. A to se těší každý. A Georgi Kostava, takže tě můžu vyhodit. Lepší země, no jo. Bude tobě chybět pás a takhle. Já vím. Tebe zná úplně každý. Pos!
Arštocka je tak skvělá, pas není potřeba, že jo? Pas je potřeba. Dobře, dobře, slyšel jsem vás. Zase se vrátím. Opravdu. Nakresleným prasem, ne? Jurkocty. Dobrý. A konečně se bude končit. Já si myslím, že je to všechno v pohodě. A se dostanu pokutu, seš mrtvá. Nedostal. A tohle by bylo pro dnešní díl všechno. Takže čau.